Letos podruhé a zřejmě naposledy se hrál ligový fotbal v Třebechovicích pod Orebem, kde hradečtí otroci v bílém hostili Liberec. Po oboustranně nezáživné 20-minutovce zahrozil po Janečkově centru nůžkami Obajdin. V 28. minutě se ještě Lokvenc zastřeloval. Přesně po půl hodině však po fatální chybě hostující obrany Menšík nakonec nezaváhal. To je ta situace. Domácí vedli 1-0 a zloba Majera byla příkladná. Do konce poločasu mohl ještě dvakrát zvýšit Breda. Při Severočeších však stálo štěstí. Ke vstřelení branky jim ve druhé půli nepomohl ani v úterý do zámoří odlétající Dominik Hašek, ani fanouškové na ploše. A když se čtvrt hodiny před koncem netrefil ani Josef Jinoch, přišel 11 minut před koncem zákonitý trest. Hlava Vratislava Lokvence se na vápně objevila výš než ruce golmana Majera, takže nakonec Hradec Králové Liberec 2-0.